Tady, tady. Tak koukneme se. Tak co z toho zůstalo? Zůstal aspoň komín lihovaru. Ty pálenky, co se tam muselo vypálit. Nemohu se mýlit. Ano, je. Čili provozuje se pořád. Chodí se tudy. Podle tohohle jste ji poznal? Poznávám ji podle toho, že se nemohu mýlit. To je tady ta cesta. Takhle to vypadá po 50 letech. To je tato cesta. No a tady se vycházelo do toho nebe, že? Nebo možná trochu níž. To není příliš zajímavé, co? Se čekli nějakou senzaci. Nemohla to fakt být jiná? Ne, tadyhle. To je síla, pánové. Já nevím, jestli ho mám na pravý ruce, nebo asi na pravý, na levý. Takhle. Já se tam taky stoupím. To je tadyhle. Protože to je ono. To je ten horizont. To je ten horizont. Tak to by nikdo nikdy nenašel. Tak teď jsme to našli a je to velice krásné. Janek, kdo byl na té motorce? Můj bratr Kája. A tady ten, co jde z toho, z té řeky? To jste vy? Jo. A je to self-exposure. Jak to na vás působí, když se na ty místa vracíte? No, tohle je milý místo. Tady se totiž nezměnilo vůbec nic. Janek, kdo to je, ta holčička? To je ta holčička, co ty čeká třetího synáčka. Vaše dcera? Kriminálnice. Ano. Aha. Stará kriminálnice. To, co maluje, je to, co jsem celý léta nemohla vidět. Takže když jsem celý roky vlastně nemohla vidět strom, tak teď mám strašnou potřebu těch stromů namalovat moc a namalovat nebe a řeku. Všechno to, co mi scházelo, to, co člověk potřebuje, protože když se pořád koukáte na šedou zeď a na vězeňský dvůr, tak tím člověk strádá. Chce vidět nebe, chce se projít travou, takže tu maluju pořád do kolečka. Až se toho nabažím, tak budu hledat dál. Ale teď mě to stačí. A ten váš galant je nejšťastnější muž na světě, opravdu. To je šťastný doufám, člověk. Že mě, ale já ne. Doufám, že mě pozvete na premiéru. No, jak jinak? Tohle hezky zabijem, to čte. Povídejte si. Doufám, že mě pozvete Jana na premiéru, protože... Teď jste zvaná na premiéru. Ne, no tak já to chci, ale písemně. Já nevím psát tady, jenom režiséru mi psát. Počkejte, ten není snad ani do pusy. Mám pro změnu křeč zase v druhý noze. Už je pryč. Dokud ještě žila ta žena jeho, ty dva roky, tak to ne, to se Sára neprojevovala. Ale ve chvíli, kdy Marie umřela a Sára se začala projevovat na scéně, jako už partnerka Jana, tak v té chvíli došlo k rozdvojení Jana a Káji a podle mého, ale je to jenom podle mého názoru, že pořád všude vystupovali dvojčata. Všichni je měli zafixovaný celý život. A najednou to byly 50-letý dvojčata a chtěla z toho Sára a možná i Honza to chtěl, aby nějakým způsobem dal do popředí a tak byla jediná možnost Kájovi eliminovat. On zabrnkal na to správnou stranu, kterou jsem potřebovala, aby ve mně rozehrál, abych si neúprostně šla za svým, o čem jsem přesvědčena. Takže já nedělám nic jiného, než že dělám věci, o kterých jsem přesvědčena a žiju tak, jak chci. A nedělám to, co nechci. Nenechám se do ničeho nutit. Dělám
Dívám se tady na ty skromné a neobratné obrázky. Už jsem zapomněl, jak jsem je vytvářel, ale jednu věc si vzpomínám nad jiné skvělé. Nedělal jsem je pro peníze. Ani později, když přišlo to nešťastné okno, tak jsem ještě nepracoval pro peníze, pač jsem vůbec netušil, že by z toho nějaké mohly být. Ale přišli. A už jsou zase pryč, neboť lehce nabil, lehce pozbil. Ale byli tady jednou a tak mohu s uspokojením říci, že po nějaký čas, po nedlouhý čas jsem byl bohatý muž. Tak mně to připadá tak jako až banálně mluvit o práci, jo? Protože když tu práci děláte, tak kolikrát tu stopu zahlednete po ní až třeba po roce. Takže vést podnik Saude.com, když se na to ptáte, tak znamená hlavně tomu věřit. Věřit na ty Janovy fotky. Víte, co slovo milovat a štěstí, to jsou slova, která já nebudu frekventovat často, protože to je to zavání inflací. Ale my jsme se asi dobře doplňovali, protože já mám v sobě hodně mužské povahy a Jan má zase hodně ženské. A ono to tak do sebe zapadlo jako yin-yang. Já byl ten námořník mladý. A o štěstí se nemluví. Když o něm mluvíte a pořád ho proklamujete, tak v podstatě, jako kdybyste vytáhl bílou vlajku a volal SOS, tady se mnou něco není v pořádku, pomozte mi. Musím se dostat z té zoufalé bídy. A připadám si jako 20letý kluk, který chce pro svoje novorozeně získat trochu plen. Co to je to, co malujete? Je tam kříž hodiny? No, upřímně řečeno je to nesmysl, ale vždycky se to prodalo, tak se to prodá i tentokrát. A kdy se začal malovat? Tak trochu vážněji, tak v těch 27 letech. A kdybyste si mohl vybrat, chtěl byste být víc fotografem, nebo? No, chtěl bych být víc malířem samozřejmě, ale myslím, že k tomu nemám to pravé nadání. A jak byste sám ohodnotil svoje obrazy? Jako neumělé výtvory, jak to řekl kritik, bezcenné výplody starého muže. Ty první dvě věci jsou na místě, ale toho starého muže neberu nějak. To tak. Říkal vám někdy váš bratr názor na vaše obrazy? Nelíbili se mu. A nelíbili se ostatně nikomu. I přesto malujete dál? Maluju dál, protože teď je to pro mě způsob, jak se trochu obživit, jo? Protože já ty obrazy prodávám. A jak si vysvětlujete, že lidi jsou ochotní dát tolik peněz za vaše obrazy? No tak oni jsou ochotní dávat miliony za obrázky, tak proč by nedali 50-60 tisíc, jo? To ještě není tak mnoho.